No poď, hop. No dones. No dones mi to. No. No. No, co to máš? Tak to nesmí. Tak to nesmí, Anko. No. Hop, no poď nahoře, nahoře, nahoře. No poď, poď, poď. No poď, poď, dones. Dones, dones. No dones mi to. No dones mi to. No poď, jdeme, jdeme. Poď, jdeme. Poď, Ami. Vem to, vem to. Vem to. No vem to. Poď. Ferko, co ty tady děláš? No kam ty jdeš? No pojď, pojď, jdeme. No pojď. No pojď, jdeme. Pojď. No pojď, no pojď. Janko, kde to máš? Ami, kde to máš? No pojď, vem to, vem to. Kde to máš? Vem to. No vem to. No vem to, kde to máš? Amino! Slyšíš mě? Vem to. Vem to. Kde to máš? No kde to máš? Vem to. Amko. Vem to. Pojď, jdeme. Pojď, jdeme. Kurňa, to je sněhu. Ty prďo. Super, to je bol... No pojď. No. Co tam je? Co tam je? No pojď, hodím ti. Ukaž, ukaž. Ukaž. No ukaž. Hop, no pojď, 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 pojď. Pěkně. Ty jsi šikulka, no pojď sem ale. Pojď sem ale ke mně. Tam nesmí sama. Tam nesmí sama.